Všichni úředníci, kteří mají na starosti registraci vozidel, půjdou na zkoušky z odborné způsobilosti. Na příští rok to plánují ministerstva dopravy a vnitra. Reagují tak mimo jiné na časté triky při registraci aut kradených nebo těch se sfalšovaným původem. Školení nejméně na týden, většinou však na dva. Takové plány mají s úředníky z registračních přepážek jejich ministerští kolegové. Byrokrati mají získat odbornou způsobilost v oboru a to má pomoct proti podvodům při přihlašování podezřelých vozů. Bude minimalizováno to, že někdo bude přihlašovat auta, která jsou výnosem z trestné činnosti. Lidi z přepážek byť mimo kamery pochybují a čerstvý plán už má i veřejné kritiky. Já si nemyslím, že by tím, že se někdo vyškolí a vyzkouší, přestal mít chuť podvádět. Úředníků, které zaměstnává tahle agenda, je v zemi až 1000. Jejich školení a zkoušení bude stát přes 15 milionů korun. Česká televize ukázala v květnu třeba na Dobrušku. Z tamního dopravního odboru odnesli kriminalisté doklady o registraci tisíců aut dovezených zvenku. Úředníky podezírají, že přihlásili vozy, které na silnicích nemají co dělat. Když si ale takové auto někdo nevědomky koupí a policie mu ho pak zabaví, naděje na odškodnění je minimální. Úředník totiž eviduje, nikoli zkoumá. Povinnost, aby skutečný stav vlastnictví odpovídal stavu evidenčnímu, příslušné právní předpisy nestanoví. Úředník správního orgánu je povinen požadovat potřebné doklady k registraci vozidla, ale nemá za povinnost provádět další šetření. Stát se ale obává případných žalob či arbitráží ze zahraničí. Česko totiž brzy začne sdílet registr aut z Unií a chyba objevená venku by mohla přijít draho. Jan Čenkýř, Česká televize.